Krásný den, já vás moc zdravím u nového videa. Venku se odehrává něco, co jsem hodně dlouho neviděla. Jako padají tam trkaře, je totální bouřka. Tady máme všude vodu, fakt jako masakr, co přišlo. Tady čekám jenom, až to trošičku přejde, protože v tomhle se nám jít nechce. Mark s Valerinkou jsou už v autě, protože jeli ještě něco vyzvednout a pak mě tady právě jenom nabírají a já čekám, až to malinko přejde. Fuj, jsem se zadechala, protože jsem spěchala, abych se nachystala a stejně teďka nemůžu jít, takže docela nestíháme. Jedeme teda do města. Dneska je plán takovej, že jedeme do jednoho hotelu, kde budeme spát. Slyšíte tu bouřku? To je masakr. Jedeme do hotelu, kde budeme spát a zítra tam je dětský den, takže tam jdeme s Valerinkou. Valerinka bude dneska u babičky a zítra právě přijede na ten dětský den. Právě říkali, že s Markem si uděláme hezký večer v hotelu a Valerinka stejně chce být u babičky, takže tak. No a samozřejmě vás beru s sebou. Dorazili na hotel, tak já vám to tady ukážu. Tak hnedka z začátku tady máme takhle vlastní kuchyňku. To je úplně super. S dítětem extra. Tady takhle sezení, obýváček. Tady právě nám rozložili gauč, protože já jsem nahlásila, že přijedu s Valerinkou, ale ta nakonec chtěla být u babičky, takže tady by jinak spala. A pak tady takhle ložnice. Výhled tady takovej, taky hezonkej. A tady takhle koupelna. No a my se už jenom vybalíme a uvidíme, půjdeme asi se někam projít, možná někam na Véču. Malou jsme už odvezli k babičce, takže pohodička. Mimochodem, na sobě mám zase overall samozřejmě. Takhle kabátek z Vanga. Čepice Selin. No a vybalíme si, půjdeme někam. No a to jsem vám už asi říkala, zítra nás čeká dětský den právě tady na hotelu, takže hned ráno pojedeme pro Valerinku a doufám, že si to hezky užijem. Budu tady malovat na obličeji a tak, o tom už Valerka mluví asi týden, takže na to se moc těšíme. No a já se jdu převlíknout, vybalit a uvidíme, co vymyslíme. Už je teda asi nějakých 6 hodin, je docela pozdě, padla na mě únava. Já to mám vždycky od takový 4. hodiny, že to na mě jde. A pak třeba od 9 do třeba 12 jsem úplně aktivní. Opravdu ty těhotenský posuny a spánky, to je mazesek. Takže doufám, že si tady dneska hezky odpočnem, dáme si dobrý jídlo a tak a zítra si to moc užijem. Já jsem si dneska i vyzvedla věci od Hermínky. V minulém vlogu jsem vám říkala, že jsem si tam nechávala šít čaty a ze stejné látky jsem nechávala spíchnout právě i Valerince, tak jsem to rychle vyzvedla, tak vám to tady zrovna ukážu. To se je krásně zabalený. To mě vždycky líto vůbec rozdělávat. Nádherný. Nechávali jsme si ušít teda šatičky z mušelínu. To je teďka prostě pro mě úplně nejvíc příjemný materiál, miluju. A ještě když to takhle je ušitý na míru, to je top. A první jsou Valerinky šatičky. Ježiš, ty jsou krásný. Já už jsem je samozřejmě viděla, ale jenom na fotkách nebo na zkoušce. Takhle hotový to. Vždycky mám obrovskou radost. No a pro mě to vám asi nic neřekne. To vám budu muset ukázat pak na sobě. Valerinky vám aspoň ukážu, jak jsou malinký. To se dá hezky rozložit. Mají takovýhle střih, hezky do gumy. Tady na rukávkách, tady takhle volánky, aby se cítila jako princezna. A já už mám teda takový jednodušší, takový prostě
abych hlavně se v nich cítila pohodlně, protože teďka, co mám budou, to uvítám úplně nejvíc. Ještě se mi tam šijou jedny černý a ty budou teda už víc jako, nechci říct hezčí, jo, tady ty jsou nádherný, ale nebudu tak koukat na tu pohodlnost, jako na to, aby vypadaly top. Tady ty jsou teda spíš jako, že jsme koukali na to pohodlí. Tady jsou takhle na zavázání, aby se mi tam hezky vešlo bříško. No a jsou teda z takovýhle starorůžový. Fakt moc krásný. Doufám, že to vynikne i na té kameře. Určitě mám v nějakém vlogu, možná v tomhle nebo v dalším, ukážu, jak nám slušej, ale teďka to jdu teda zabalit. Jenom jsem vám to rychle chtěla ukázat a sama se na to podívat, jak to vypadá, když jsme to vyzvedli. Takže určitě, když budete chtít, tak Hermínce napište, odkazy dávám do popisku videa. Tak když tak mrkněte. Tak a já jsem zase zadejchaná. Tak si představte, my jsme se oblíkli, já doslova jsem si vzala šatičky, podpatky s tím, že jdeme i přes tady to hnusný počasí někam na hezkou večeři. Všude tady v okolí jsem volala, jestli mají pro dva lidi místo a všude plno. Tak je pátek, no, jsme to trošičku nevychytali. A každopádně mi to vůbec nevadí, podívejte, jak to dopadlo. A já jsem se slíkla. Mám na sobě župánek. No a zapla jsem si televizi a běžíme tady. Mars útočí, největší kravina, ale jako já z toho prostě nemůžu. Já se tady směju jako cvok. Margísek teďka běžel jenom pro jídlo. A dáme si tady v klídečku na pokoji pohodičku, koukneme na Mars útočí, dáme si dobré jídlo a půjdeme spinkat a budeme se těšit na zítřek. Takže nakonec jako to dopadlo, bych řekla, i dobře. Jenom mě štve, že jsem se prostě připravila, namalovala, udělala jsem si vlasy, oblíkla jsem se hezky a pak to jakoby takhle padlo, ale na druhou stranu, jak říkám, jsem ráda, že tady takhle odpočívám a nepůjdeme někam se táhnout v tom hnusném počasí a budeme mít pohodinku. Teda ráno jenom zvedneme malou a ve 12.30 tady začíná ta akce na Den dětí, takže už se moc těšíme, bude tam plno dobrýho jídla, nějaký program, takže to vám natočím a jsem na to moc vědavá, doufám, že to bude líbit i Valerince, to je taková kravina, já na toho se furt koukám, já se oblouvám. Já jsem to nikdy jako neviděla, já jenom znám prostě ty hnusný mimozemšťani z toho. Vždycky si to děláme prostě srandu. S holkama třeba si je posíláme, ale ten film celý jsem nikdy neviděla. Jenom vím, že to je prostě obsazený hodně hercema, jako viděla jsem to někdy, ale tak jako jedním bočkem, stejně jako teďka. No, já se picnu. Pane bože. Tak, Markýsek už donesl papání. To je fakt super, že tady mají takhle tu kuchyň, veď? Tak a já mám špagety ambiente, ten hotel je totiž kousek od Nulovi, takže Markýsek šel pro jídlo tam a Mark má tady ty, co to je, nějaký těstoviny se špenátovým pestem a piniový semínka. A ještě tady picička, naše oblíbená, nevím, jak se jmenuje, ale je výborná. Dobré ráno, já jsem se udělala zelený čajíček a venku teda počasí úplně
šílenost, ale nám to je jedno, protože ten dětský den je uvnitř. Má úplně celý víkend jenom pršet a být takhle vošklivo. Ale jako upřímně má to trošku svoji atmošku. A kouš a vidíčko. No. Líbí se ti to tady? Krásný den. A dáš pusu? Tak, už je tady malá, takže je veselá, ale Beruška měla úplnou radost. No a teďka jenom běžela se jít podívat, jestli dá něco k snídani tady. Mají takových 15 minutek na snídaňku. No a já už jsem se tady aspoň stihla namalovat, připravím malou a pomalu už půjdeme na tu akci. Tady je připravený outfit pro malou. Já jsem jí nabalila asi 5 outfitů, protože jsem vůbec nevěděla, jak to bude s počasím, ale tak dám jí tady to, protože já si vezmu asi taky černý šaty. Tak ať ladíme. Krasavice. Tak změna outfitu. Chci ještě můj outfit. Mám tady ty zelené šatičky. Teďka nevím, odkud jsou. Napíšu vám to tady. Takhle pásek, kožený bodky a můžeme vyrazit. Postavila kameru, snad to nevypadá úplně hrozně. A každopádně dneska už máme úterý a já jsem se chtěla vrátit k tomu dětskému dnu, že to bylo fakt skvělý i ten pobyt. Určitě vám na linku do popisku videa ten hotel, kde to bylo. Bylo tam spoustu výborného jídla, super program pro děti a ještě jak celý den pršelo, tak to bylo skvělý, že to bylo takhle vevnitř a měli jsme nějaký vyžití s Valerinkou. No a Valinka mi vzadu spinka, přijde mi, že už se budí. Je. Jo, už jsi zhůru, jo? Mhm. Aha, takže Valerinka už je zhůru. No a my vyrážíme za babičkou, viď? Jo. Jo, potom máme cvičení. Jo. Jo, teďka jenom čekáme na taťku, protože běžel do banky. A chtěla jsem nechat právě Valerinku vyspat. No a... Vali. A já pak tady mám ještě nějaký pochůzky. A tak. Dneska, teďka mi tady... Miminko, no. Teďka mi tady malej tak kope. Asi protože jsem tady takhle zkroucená, abych viděla na tu kameru. Takhle nakřivo tady jsem. No. Ty si myslíš, že si povídám s tebou, veď? Tak nám něco pověs, Vali. Jedem za Olinkou, no. A na taťku čekám. Na taťku čekáš, no. A ještě něco povíš? Olinko, babičku, Olinku, jdu na... Takže my tady budeme čekat na taťku
a uvidíme, co dneska budu ještě natáčet. Markýsek Hornej donesl i kávičku. Tak, máme 12 hodin a já si jdu tady dát do trouby lososa s zeleninou, mám tam jenom papriku a mrkev a udělám si k tomu asi trošku rejže. Už tady mám hotovýho lososka se zeleninou, dala jsem si tam teda ještě trošku rejže. Malinko se mi to přismahlo, ale já to mám takhle ráda, takže dobrou chuť. A šla jsem si to sníst takhle ven, protože je úplně nádherně dneska. Krása. Holky, ještě se mám tady chtěla dát vědět, že na Bikínách probíhá právě výprodej. Napíšu vám sem slevový kód. Mimochodem, tady, když se rozkliknete plavky, tak tady můžete vidět složku výprodej. A tam už jedna výprodej 2024 je. Tam jsou plavky, které už nebudeme došívat, nějaké látky, nějaké modely. Ty jsou celkově ve výprodej, to je pevný výprodej, ten tam je furt. Ale teďka probíhá výprodej ještě pár dní s další slevou. A vy právě tady tu slevu, co vám tady píšu, ten slevový kód, můžete využít na výprodejový kusy. Takže opravdu vám to vyjde za hubičku. Plus teda to platí samozřejmě na celou kolekci, na všechny plavky, které nabízíme. Než se celkově do skladní sklad s novýma barvama, s novýma velikostma, pak už slevy nebudou, takže doporučuji určitě využít. To jsem vám tady chtěla dát vědět. Markýsek teďka přišel. Tak Markýsek by tady donesl vzorník látek ze stránek Levin Felin. My jsme si od nich vždycky nechávali dělat post, nebo vždycky pro Valerinku jsem si tam nechávala dělat postýlku i celou výbavu dovnitř. Postýlky mají nádherný různý druhy, ušijou vám výbavičku, jakou si přejete. A právě teďka dělají i to, že zasílají takhle vzorníky látek, ať si to můžete líp představit, líp jakoby naplánovat, co se vám hodí do pokojíčku, do postýlky a tak. Takže z toho mám radost, ale ukážu vám to až v dalším vlogu. Já jsem nevěděla, že to přijde takhle rychle, teďka akorát mě tady Markýsek přerušil a donesl mi to, takže jdu na to kouknout a určitě vám to vložím do dalšího vlogu, takže na to se když tak můžete těšit. Jdu se tady s váma už rozloučit, moc doufám, že se vám vlog líbil a já se na vás budu těšit co nejdřív u dalšího videa. Tak pa!